Tady Zdeněk z Digisolu a máme tu představení našeho balíčku Pečujeme, ale aktivní růst a marketing. Tenhle balíček vlastně je pro nový i stávající klienty, který chtějí maximum a od nás a nechtějí se o to vůbec starat. My vám dáváme plný komfort s tím, že si řešíte po vlastní ose recenze. My jsme vám ta pravá ruka a aby recenze, odpovědi na recenze byly pro zákazníky skvělý. Takže pro koho je tenhle balíček? Je pro restaurace, hotely, služby, kohokoliv, kdo chce růst. I pro vaše kadeřnictví. Co je v ceně? Pravidelná kontrola firmních profilů, nasazování nových funkcí, dodržování pravidel jako prevence pozastavení. Aktuálnost udržovaná v porovnání s realitou, běžných fotografií a informací ve vašem firmním profilu. Součástí je měsíční poradenství 30 minut, kompletní komunikace s podporou Google, když by se něco stalo, přidávání aktualizací aneb dvakrát post za měsíc, řešení nerelevantních falešných recenzí aneb jeden tiket, 2 recenze za měsíc, řešení nerelevantních fotek a vlastně přijedeme jednou za měsíc za váma a právě nafotíme nové fotky a video. Po dohodě s vámi vlastně vytvoříme ještě, pokud máte produkty, budeme odpovídat na recenze při přidávání víc aktualizací postů za měsíc. Takže tenhle balíček je za 4888 korun nebo 212 euro. Mějte se fajn, Zdeněk z Digisol.